Thank you, Jiří. Děkuji. Dobrý den, ahoj. Thank you for coming. Děkuji, že jste přišli. Děkuji, Jiří, děkuji, že jste přišli, vítejte. I have been researching pyramids Zkoumal jsem pyramidy and megalithic sites a megalitické sondy for 40 years. asi 40 let. And I have concluded A mám nějaké tvrzení, that almost everything they teach us about ancient history is wrong. a všechno, co nás učili o dávné historii, je špatně. The origin of man, Původ muže, civilizations, civilizací and pyramids. a pyramid. For pyramids, educational system claims O pyramidách vzdělávací systém tvrdí, they are built in Egypt and Mexico. že jsou postaveny v Egyptě a Mexiku. And that's wrong. A to je špatně. They are built on all continents. Jsou postaveny na všech kontinentech. For Egyptian pyramids, Pro egyptské pyramidy Encyclopedia Britannica or Wikipedia, na základě Wikipedie nebo dalších zdrojů they claim they were built as tombs for the pharaohs. tvrdí, že byly postaveny jako hrobky faraonů. And that is wrong. A to je špatně. There are 155 pyramids in Egypt. 155 pyramid můžete najít v Egyptě. Not a single one has a mummy. Ale ani jedna nemá mumii. No mummy in the Cheops pyramid. V Cheopsově pyramidě taky není mumie. Or Kefe. Nebo Kefrova. Or Mykerinos. Nebo také Mikorinova. Or Sneferu. A další. Or Djoser. Josefova. The time will show that claim by Egyptologists Čas ukáže, že tvrzení egyptologů are the biggest hoax in history. je největší podvod v historii. Nebo také poplašná zpráva. No mummies, Bez mumií, no royal furniture, žádné královské vybavení, no hieroglyphic writings, žádné hieroglyfy, no symbols, bez symbolů, no tools, žádné nástroje, no organic materials. organické materiály žádné. We don't know who, Nevíme kdo, when, kdy, how, jak and why. a proč. There are 104 pyramids on Canary Islands, Na Kanárských ostrovech máme 104 pyramid. most of them on Tenerife. Většina z nich je na Tenerife. Beautiful stepped pyramids. Hezké schodité pyramidy From the volcanic stones. z vulkanických kamenů. The Spanish scientific community Španělská vědecká komunita don't recognize them as pyramids. nepoznají to jako pyramidu. They Nezvedávají said to. it's just a pile of rocks Říkají, že je to pouze zhluk kamenů, made by local farmers vytvořené místními farmáři, when they were clearing the area. když čistili oblast. I don't think so. Ale já si to nemyslím. They are built by the Guanche civilization Jsou postaveny dřívější civilizací. thousands of years back. Tisíce let dozadu. And we would need to change the history A my potřebujeme změnit of historii these islands. těchto ostrovů. On the other side of Africa, Na další straně Afriky the island of Mauritius, ostrov Mauritius, 7 pyramids, 7 pyramid, stepped in design, také schodovité, square base, základna čtvercová, orientation to the sun,
to the summer solstice. Orientace k slunovratu. Nobody investigates them. Nikdo je nevyšetřuje. When I was on the island, Když jsem tam byl já, I wrote scientific report udělal jsem vědeckou zprávu, sent to the government poslal jsem to vládě and suggested that we collaborate and research them together. a navrhl jsem, že můžeme spolupracovat a zkoumat společně. They answered me, Odpověděli mi, Dr. Osmanagic, doktore Osmanagiči, we don't have pyramids. nemáme pyramidy. There's just a pile of rocks Jsou to pouze zhluky kamenů, made by local farmers vytvořené místními farmáři, when cleaning the area když čistili oblast, in order to plant sugarcane aby fields. mohli pěstovat cukrovou třtinu. I had a press conference on the island Měl jsem tiskovou konferenci na ostrově, explaining the scientific arguments. vysvětlil jsem vědecké záznamy And tomorrow there was article in the biggest daily a na druhý den byl článek v novinách Daily, called L'Express. nazývaný Express, And they said, a tvrdili, smart Bosnian chytrý bosenský wants to reinvent our history. chce přeměnit naši historii. He claims that we have pyramids, Tak, jak jsme tvrdili, že jsou pyramidy, and we know very well that we don't have them. ale my dobře víme, že to pyramidy nejsou. So, who to believe? Tak čemu věřit? Governments and media, Vládě Mauriciu, or our own eyes? anebo našim vlastním očím? What is their problem? Kde je jejich problém? According to the non-scientific Encyclopedia Britannica, Na základě neoficiální encyklopedie, this island was not inhabited until the 15th century. tenhle ostrov nebyl obývaný do začátku 15. století. And then the white Europeans came, A až poté přišli Evropané, who never built pyramids. kteří nikdy nestavili pyramidy. So who did? Takže kdo to udělal? We need to change the history of this country. Musíme změnit historii téhle země. Pyramids in Indonesia, Pyramidy v Indonésii, Western Java, západní Jáva, the Gunung Padang Pyramid, Gunung Padang pyramida, 100 meters high, 100 metrů vysoká, covered by forest and the jungle, pokrytá džunglí a lesem, discovered by Dr. Danny Hillman. objevená doktorem Hillmanem. He excavated for 1 year, Objevoval to po dobu 1 roku, did the radiocarbon dating udělal radiokarbonovou dataci from the chambers inside, z místa uvnitř pyramidy the age a doba 28,500 years, byla 28 400 let and archaeologists stopped him. a archeologové ho zastavili. He doesn't have support from the government. Neměl najednou podporu vlády, He changes the history of Indonesia protože by změnil historii Indonésie and Asia a Asie and the whole world. a celého světa. The Mayan pyramids Majské pyramidy, were built in Mexico, které byly postavené v Mexiku, Guatemala, Honduras, Guatemala a Hondurasu, El Salvador, and Belize. Salvadoru a Belize. More than 100,000 pyramids. Více než 100 000 pyramid. 97% are still in the jungle. 97% z nich je stále v džungli. What do we know about civilization based on 3%? Co my můžeme vědět o civilizaci na základě pouze 3%? This pyramid was considered the biggest one Tato pyramida byla považována jako nejvyšší in the city of Tikal ve městě Tikal, in Guatemala. Guatemala. But bigger city was discovered, Velké město bylo objeveno, El Mirador. El Mirador, How many more we are going to discover? a kolik více můžeme objevit. The pyramids in Peru
Pyramidy v Peru, more than 300. více než 300 metrů. This is the largest. Toto je největší. It's called Huaca del Sol, Jmenuje se Huaca del Sol, Pyramid of the Sun. pyramida slunce. The surface Povrch equals 5 football stadium. je rovný 5 fotbalovým hřištím. Koch-Ker Pyramid in Cambodia. Kochkerova pyramida v Kambodži It has 4 sides. má 4 strany. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, It 4. has triangular faces. Má trojúhelníkový Yes. tvar. The material is volcanic stone, Materiál je zase z vulkanického kamene, iron, železa and sandstone, a také pískovce, quartz crystal. krystaly křemíku. There is a tunnel from the top going down. Je tam dokonce tunel z vrchu až dolů. It's like a chimney, Je to jako komín, resonance chimney. něco jako rezonující komín. Under the pyramid, chambers. Pod pyramidou jsou podzemní chodby, Kamera. místnosti. Chambers. Místnosti. Yeah. Those chambers, no artifacts. V místnostech nenajdete artefakty, Resonance chambers. rezonují pouze. On the sides, artificial lakes, Na straně jsou umělé jezírka, connected by canals. spojující se kanály. Water moves, Voda se hýbe releases negative ions. a vytváří negativní ionty. So now we can see some of the elements of the pyramids. Nyní můžeme vidět právě elementy pyramid. Orientation to the cardinal points. Orientace je kardinální body. East, west, north, south. Sever, jih, východ a západ. 250 pyramids in China. 250 pyramid můžete nalézt v Číně. 20 big ones. 20 z nich jsou veliké. Made from granite and sandstone. Jsou vyrobené z pískovce a granitu. But they are all covered by soil and vegetation. Ale jsou zakryté už hlínou a vegetací. And the pine trees were planted in 1967. A jsou na něm vysázené stromy v 73. roce. By the Chinese government. Čínskou vládou. They wanted to hide them from the world, Chtěli je schovat před světem, claiming they are just regular hills and forests. tvrdili, že to jsou pouze běžné kopce. Why? Proč? Because the oldest pyramids are 12,500 years old. Protože stáří pyramid je 12,5 tisíce let. So what is the problem with those governments? Co mají za problém tyhle vlády? Well, they claim Tvrdí, that our history is about 6,000 years old. že naše historie je stará pouze kolem 6 000 let. Started with Sumerians. Začalo to sumerskou říší And then 5,000 years ago, Babylon, a před 5 000 lety Babylonem, Akkad, Akkadem, Assyria, Assyrií, Hittite, Hittite, ancient Egypt, ancient China, Egyptem, Čínou ancient India. a Indií. But this is only the last cycle of humanity. Ale to je pouze poslední cyklus lidstva. There were others in the Byly tady past. další v minulosti. Teotihuacan pyramids in V Mexico. Mexiku Teotihuacán, pyramida, The Pyramid of the Sun, pyramida slunce, 74 meters high. 74 metrů vysoká. The Great Pyramid of Egypt, or Cheops, is 2 times higher. Nejvyšší pyramida v Egyptě je 2krát vyšší, Cheopsova. The length of the sides of Egyptian pyramids, Délka stran egyptské pyramidy 231 meters. 231 metrů, Mexican pyramid, 231 meters. v Mexiku je stejná délka, 231 metrů. In the Cheops pyramid, we have number P, V Cheopsově pyramidě máme číslo pi, 3.14.
3,14. How do we know? Jak to víme? One side 231 meters, Jedna strana 213 metrů, two sides 462. dvě strany 462. Dva. Ty číslovky mi nejdou, pardon. Divided by height, Když to vydělíte výškou, 147, 147, the result 3.14. výsledek je 3,14. This is the most important number Tohle je in nejdůležitější číslo geometry. v geometrii. In Egypt, three major pyramids, V Egyptě 3 hlavní pyramidy, Cheops, Cheopsova, Kefren, Kefrenova, Mykarinos. Mikarinova. In Mexico, three major V pyramids, Mexiku jsou také 3 hlavní pyramidy, Sun, Slunce, Moon, Měsíce Quetzalcoatl. a Quetzalcoatl. Quetzalcoatl. Quattro. All right. And their layout is the same. A stojí na stejném místě i v Mexiku, i v Egyptě. They are telling us there was no communication between the continents. A tvrdili nám, že nebyla žádná komunikace mezi kontinenty. And here we can see the signature of the same architect. A tady vidíte podpis stejného architekta. Almost everything they teach us about the history is wrong. Skoro všechno tedy, co nás učili o historii, je špatně. The pyramids in the United States of America. Pyramidy ve Spojených státech amerických, Nobody's teaching us about them. nikdo nás o nich neučil. 120 remaining pyramids 120 zbývajících pyramid in the state of Illinois, je ve státě Illinois. in southwestern corner, the Cahokia National Park. V jihozápadním oblasti v Národním parku Cahokia. Cahokia. The biggest pyramid Největší pyramida had construction material, má stavební materiál, sandstone blocks, pískovcové bloky, pebbles, mušle, rocks, kameny sand. a písek. They needed the equivalent of 122,000 trucks Potřebovali v přepočtu 120 000 nákladních vozů, with the construction aby material. postavili jenom tady tu pyramidu. For 120 pyramids, they needed millions of tons of material. Když je jich tam 420, tak potřebovali miliony těchto nákladů. I spoke to the archaeologists at the site, Když jsem mluvil s archeologem na and vykopávce, they told me they don't have permission to dig, řekl mi, že nemají povolení kopat, but they have museum at the site ale mají muzeum otevřené, filled with half-naked Indians. vyplněné právě jenom indiány. And they claim that those Indians built those A pyramids. tvrdí, že tohle postavili indiáni. Pyramids were not built by Indians, Ale pyramidy nebyly postavené indiány. because Indians were nomads. Indiáni jsou nomádi. They move from place to place. Kočují They never built permanent structures. a nikdy nestavili permanentní stavby. So who built them? Tak kdo to postavil? Not Europeans. Ne Evropané, Much before. už dlouho dopředu. So we need to change the American history. My musíme taky změnit americkou historii. We need to set up scientific criteria for the pyramids. Musíme si říct nějaké kritéria pyramid. What are the pyramids? Co jsou pyramidy? Criteria number 1, Kritérium číslo 1, geometry. geometrie. You have to have four-sided geometrical shape, Musíte mít čtyřstranný geometrický tvar, like this one here. jako třeba tady. One side, Jedna strana, second, druhá, third, třetí and the back is the fourth. a vzadu je čtvrtá. You have to have triangular faces. Musíte mít tvar pyramidy, teda trojúhelníku. 1,
2, 1, 2, 3, 3, 4 in the back. 4 vzadu. You have to have corners. Musíte mít Here we can see rohy. 3 corners. 1, 2, 3, and the fourth is in the také back. vidíte 4 rany. In April of 2005, V dubnu 2005 I first came to the Bosnian town of Visoko jsem poprvé přišel do města Visoko to visit the local museum. navštívit lokální muzeum. But what really caught my attention was this. Ale co úplně upoutalo mou pozornost, bylo tady tohle. It's covered by soil and the forest, Je tam hodně hlíny a stromů, which was planted back in 1960s. které byly také vystaveny, vysázeny zpátky v 60. letech. But I was looking at the shape Ale díval jsem se spíš na tvar and the geometry. a geometrii. We are programmed to think Jsme na programování myslet. that pyramids are in Egypt, Pyramidy jsou pouze v Egyptě, in desert, na poušti, that you can see them, je můžete vidět, and that the pharaoh mummies are inside. a faraoni a mumie jsou uvnitř. Let's forget that. Ale tohle zapomeňte. Pyramids are structures Pyramidy in the shape of the jsou pyramid. struktury, stavby ve tvaru pyramid. My PhD, my doctorate, Moje PhD, doktorát, is about the Mayan pyramids, je z majské civilizace, which I've been researching for years. což jsem zkoumal roky. So for me, it was very normal Pro mě to that tedy pyramids are covered by soil. bylo normální, že pyramidy můžou být zakryté hlínou. In Middle America or in China, V Americe nebo v Číně, Indonesia or Cambodia. v Indonésii nebo Kambodži. So when I saw this, A když jsem viděl I tohle, took compass. vzal jsem kompas. Compass showed me Kompas mi that ukázal, this side is perfectly oriented to the north. tahle strana je perfektně orientovaná na sever. The one at the back, south, Druhá strana na jih, east, and west. východ a také západ. So I immediately knew that this was an artificial structure, Hned jsem tedy věděl, že je to uměle vytvořená stavba, which has been covered by vegetation after thousands of která years. byla zakrytá vegetací po dobu tisíce let. But majority of the people and complete archaeological establishment has a blockage Ale in their heads. většina lidí a vědců mají blok v hlavě, So you need to work with them slowly and patiently. takže s nima musíme pracovat velice pomalu a trpělivě. Use the science. Využít vědu. The pyramid is covered in forest, Pyramida je zakrytá lesem, but there is a technology called LIDAR or LIDAR technology ale máme technologii takzvaně lidarovou, that can remove the greenery. která může odstranit vegetaci. And here is the Bosnian Pyramid of the Sun. A tady můžete vidět odkrytou pyramidu slunce. From this line up Od is téhle 220 meters. linie nahoru měří 140 metrů. But look how the side goes all the way to the bottom of the valley. Ale vidíte, že pyramida jde stále dolů do údolí. Without the greenery, it's more obvious. A tady to vidíte více. This is the eastern side. Tohle je východní strana pyramidy. This is the northern. Slunce, tohle je severní. So the real height of the Bosnian Pyramid of the Sun is 368 meters. Opravdová výška pyramidy slunce je 368 metrů. Cheops 147, Cheopsova 147. the largest on the planet. Takže tady je největší pyramida na světě, na planetě. And of all countries, in Bosnia. A ze všech zemí právě Bosny. Started excavation, Takže and this is začali the corner. analyzovat a tady je hrana pyramidy. The place when you removed 1 meter of soil, Když jsme odstranili metr hlíny, nánosu, we can see the corner. viděli jsme hranu. Nebo Mother Nature does not make this. Tohle vám matka příroda neudělá. So, the second criteria for pyramids is Druhé, a artificial construction material.
Druhé kritérium pyramid je konstrukční materiál. We have uncovered 20 sections, Odčistili jsme asi 20 sekcí, finding construction material, našli jsme stavební materiál, rectangular blocks, pravidelné bloky, just 1 meter below the soil. například metr pod zemí. For example, Například, this is our section number 4C. tohle je naše sekce číslo 4C. We removed 1 meter of soil, Metr hlíny jsme odkryli discovered rectangular block. a našli jsme pravidelné bloky. Yes, it's very regular. Ano, je to pravidelné. One side, second, Jedna, third, druhá, fourth, třetí, fifth, čtvrtá, sixth. pátá strana. 6 sides. 6 stran. Flat. Rovné. Break at 90 degrees. Mají zlom 90 stupňů. Not made by Mother Nature, Tohle neumí vytvořit but příroda, by intelligent hands. ale inteligentní ruka. 4.5 meters long. 4,5 metru dlouhá, 1.5 wide. metr a půl dlouhá, široká 45 centimeters thick. a 45 cm hluboká. 8 tons. Váží 8 tun. Next to it is another one. Vedle je hned další blok And another a one. další. And below the first row there is a second row. A dokonce pod prvním blokem je And druhý the blok third row. a třetí And the fourth row. a čtvrtá řada bloků. It's a structure. Je to struktura, stavba. We have analyzed this concrete Když jsme analyzovali tenhle beton, at 7 institutes for materials. 7 institucí materiálních, Politecnico di Torino in Italy. Politechnika v Di Itálii, Torino. v Turíně, Geopolymer Institute in France. Geopolymer institut ve Francii, Institute for Geology of Czech Academy of Sciences v České republice institut in geology. geologie, děkuji, Institutes in Slovakia. a také ve Slovensku. And who helped us with that? A kdo nás s tím pomohl? Jiří Matejka, Jiří the guy Matejka. right there. Tady je And Bosnian institutes. Bosenský institut. They all told us it was an artificial concrete material. Všichni nám tvrdili, že je to umělý výrobek nebo Beton. beton. Our concretes, our beton, Náš beton v in současné 21st době, century v 21. století, has a hardness má tvrdost from 10 megapascals to 60 megapascals. od 10 do 60 megapaskalů. This concrete, Tenhle beton 155 megapascals. má 155 megapaskalů. The best quality concrete ever. Nejlepší, nejkvalitnější beton vůbec. So, Takže, if we replace the green color of pyramid today když si představíte a odstraníte nános pyramidy, with the color of concrete, a má to takovou barvu betonovou, we are getting the original look of the Bosnian pyramid of the sun. můžete vidět originální tvar pyramidy slunce. Element number 3, Element číslo 3. side orientation. Orientace stran. Pyramids in China are all oriented to the north. Všechny pyramidy v Číně jsou orientované na sever. Cahokia pyramids in the US, north. Pyramidy v Americe také na sever. Indonesia, Cambodia, Peru, north. Indonésie, Peru také na sever. In Egypt, Great Pyramid of Egypt has error from perfect north, 0 degrees and 3 minutes. Cheopsova pyramida v Egyptě má odchylku pouze 3 sekundy. Kefren, 0 degrees, 3 minutes. Kefrenova z 0 stupňů a 3 minuty. Mykerinos, 0 degrees, 18 minutes. Mykerinová 0 stupňů 18 minut. Bosnian Pyramid, 0 degrees, Bosenská pyramida 0 stupňů 0 minutes a 0 minut. and only 12 seconds.
a pouze 12 sekund. The most precise orientation on the planet. Je to nejvíce orientovaná pyramida na planetě. The next element, inner chambers and passageways. Dalším elementem je číslo 4, vnitřní chodby. This is geophysical scanning of Bosnian Pyramid of the Sun. Toto je geofyzikální sken pyramidy Slunce v Bosně. Those different colored lines show passageways on different depths. Různé barvy značí různé možné místnosti v určitých hloubkách. For example, white color, Bílá barva 10 meters deep tunnels. jsou tunely hluboké 10 metrů. Blue color, 40 meters deep. Modrá značí 40 metrů, Brown, 70 meters. hnědá 70 And so on. a tak dále. Element number 5, A element číslo 5, underground tunnels. podzemní tunely. Under Giza pyramids, there are 4 levels of tunnels. Pod pyramidou v Gíze máme 4 úrovně tunelů. They are not open for public. Nejsou otevřené na veřejnosti. Why? A proč? They are part of the pyramid complex. Jsou přece součástí pyramidy. And they are much older than 12,000 years. A jsou více než 12 000 let staré. The English elites, with the French and German, plus Egyptologists from Egypt Angličané, Francouzi a egyptologové, and German, také Němci, claim that the Egyptian pyramids are 4,500 years old. že egyptské pyramidy jsou staré 4000 let. The tunnels are probably between 30,000 and 40,000. A tunely jsou staré mezi 3000 až 4000 lety. So we need to change 30,000 3000? to 40,000. 240 or 24? To 40. To 40 000, ano. So, we need to change Egyptian history. Takže také můžeme změnit egyptskou historii. Tunnels under Chinese pyramids, Mexican or Peruvian. Také místnosti pod ostatními pyramidami. But in Bosnia we have the most extensive tunnel network. Ale v Bosně máme nejrozsáhlejší komplex tunelů. So far we discovered 6 entrances Zatím jsme objevili 6 různých vchodů to prehistorical tunnels do prehistorických tunelů on 2 levels na 2 úrovních. and cleared more than 3 kilometers. A vyčistili jsme více než 3 kilometry But most probably we have 100 kilometers. a více máme na ještě dalších 100 metrů. 100 kilometers. 100 kilometers. 100 kilometrů. That was huge construction project under the ground. Takže víme, že tohle je obrovský podzemní projekt podzemí. Element number 6 is the water. Element číslo 6 je voda. Egypt, River Nile. Egypt má také řeku Nil. Major rivers in China, Mexico, Peru. Hlavní toky jsou i v Číně, Mexiku a Peru. In Bosnia we have 2 major rivers. A vlastně máme 2 hlavní toky. River Fonica, Řeka Fojnice River Bosna. a řeka Bosna. A lot of underground water streams. A mnoho podzemních dalších toků. Element number 7. Element číslo 7. Sacred, holy geometry. Posvátná geometrie. Elements of sacred geometry. Elementem posvátné geometrie Number P. je číslo pi. Number Phi, or sacred golden section. Golden section or golden number. Je to jak kdyby zlatý řez. Yes, that it is. Yeah. Equilateral triangle. Pravidelný rovnostranný průhelník. Hexagon. Hexagonální. Elements of sacred geometry. Je vše součástí posvátné geometrie. They make the energy move. Protože dělají energetický pohyb. The top of the Bosnian Pyramid of the Sun, Vrcholek pyramidy Slunce bosenské when connected to the top of the Moon Pyramid,
byl spojen s vrcholkem pyramidy Měsíce gives distance of 2.2 a kilometers. dává vzdálenost 2,2 km. From the moon to Dragon, Z pyramidy Měsíce na pyramidy Draka na vrcholek 2.2 je kilometers. to také 2,2 km. From Dragon back to the Sun, 2.2 kilometers. A to stejné z Draka na pyramidu Slunce. Inner angles 60 degrees. Vnitřní úhel je 60 stupňů. The green line is showing Sun, Moon and Dragon. Zelená linie ukazuje Slunce, Měsíc a Draka. Red Červená shows the top of the Love Pyramid, ukazuje pyramidu Lásky vrcholek, top of the Temple of Mother Earth, vrcholek Chrám Matky Země entrance to the tunnels and river Fonica. a ukazuje do tunelu pod řekou Fojnice. Another triangle. Další trojúhelník. Triangle within a triangle, Dalším sacred geometry. trojúhelníku. Posvátná geometrie. The next element, astronomical features. Další elementem je astronomické vlastnosti. The ancients were always looking at the sun, Dávná civilizace se vždycky dívala na hvězdy and especially for major dates. a slunce, protože na základ věděli na nějaké důležité Speciálně ve 4 dny. Tedy dates. ve 3 dnech. Summer and winter solstice, Letní a zimní slunovrat, and spring and fall equinox. jarní a podzimní rovnodennost. June 21st is the summer solstice, 21. června je letní the slunovrat. longest daylight of the year. Nejdelší světlo v roce. Our mother planet is the strongest, the healthiest. Naše matka země je nejsilnější v ten čas. We climb the top of the pyramid of the sun, Vylezli jsme na pyramidu slunce, looking for the movement of the shadow. aby jsme viděli právě stín. As the sun moves, the shadow moves. A když se pohybuje slunce, pohybuje se i stín. And before the sunset, A těsně před západem the shadow of the pyramid creates another pyramid stín pyramidy slunce ukazuje další pyramidu. next to the western side of the pyramid of the moon. Hned vedle západní strany pyramidy měsíce. The height of the shadow the same as the height of the moon pyramid. Výška stínu je stejně vysoká jako výška pyramidy And the měsíce. shadow touches the foundation of the moon pyramid. A stín také ukazuje základnou pyramidy měsíce. Like we are looking them in the mirror. Jako kdyby se na sebe dívali v zrcadle. Yes. The mid of summer, Uprostřed léta hottest days, jsou nejteplejší dny. we follow the shadow of the sun pyramid, Tak jsme také následovali stín It's pyramidy slunce moving towards the moon pyramid. a ukazuje na směr pyramidy měsíce. Afternoon, Odpoledne, evening. a dopoledne a odpoledne. Sun is setting A jak slunce zapadá, and the shadow completely covers the moon pyramid. stín pyramidy slunce kompletně zastíní pyramidu měsíce. Top of the shadow touches the top of the moon pyramid. Vrcholek stínu se dotýká vrcholku pyramidy měsíce. In symbolical way, V symbolickém the smyslu message from the builders, zpráva těch stavitelů, the rule of the day and the sun is over. pravidlo dne a slunce je přes. And the rule of the moon and the night starts. A pravidlo měsíce Spíš a vláda. Vláda. Končí vláda. Vláda. Takže vláda, začíná vláda měsíce a předtím byla vláda slunce. One of the most important star systems Jeden z nejdůležitějších hvězdných systémů in many cultures around the world v mnoha kulturách po celém světě is the Pleiades. jsou plejády. Navajo Indians, Indiáni Navajo, Pueblo Indians, další indiáni, Hopi Indians, Hopi indiáni, Anasazi, Anasazi
a nasází. Mayan civilization, Majská civilizace, South America, Jižní. all the way to the real Indians in India. Všichni vlastní indiáni v Indii They were talking about the Pleiades. se bavili o plejádách. When we take 5 Bosnian pyramids Když vezmete těch 5 bosenských pyramid and put them on the map of 7 sisters of Pleiades, a dáte je na mapu 7 sester plejád, 7 stars of Pleiades, protože tam jsou 7 hvězd, those 5 pyramids match 5 out of 7 stars. těch 5 bodů pyramid se shoduje s 5 hvězd z těch 7. What is the message? Co to je za zprávu? The next element is the location of the pyramids. Další elementem je lokace pyramid. They were always built above energy potent place. Vždycky jsou postaveny nad energetickým potenciálním místem. Below the Bosnian pyramid of the sun, Pod bosenskou pyramidou slunce we have huge iron plate. máme obrovskou železnou rudu. desku. Iron generates electromagnetic field. Železo generuje elektromagnetické pole. The pyramid pulls this electromagnetism, Pyramida to nasává amplifying it. a předává, multiplikuje. How do we know? Jak to víme? Because we have measured. Protože jsme to změřili At the base na základně and at pyramidy the top. a také na vrcholku At pyramidy. the top, the signal is 50 times stronger. Na vrcholku pyramidy je ten signál 50krát silnější. Below the pyramid, underground water flow. Pod pyramidou máte podzemní toky vod. Water moves, releases negative ions. Voda se hýbe a uvolňuje negativní ionty. The pyramid amplifies the concentration of negative ions. Pyramida je znásobuje koncentraci negativních iontů. How do we know? A jak to víme? Because we can measure it. Protože jsme to změřili. We measure the negative ions in the tunnels 3 times a week. Měříme koncentraci negativních iontů 3krát týdně. Below the pyramid, the second water flow. Pod pyramidou druhý podzemní tok. Between the two, there is a charge, voltage, Mezi dvěma toky je něco jako napětí electricity. a je tam elektřina. The pyramid pulls this electricity, taking it through those passageways. Pyramida ji nasává a prostupuje právě nějakou tou cestou nahoru All the way through the top. až na vrcholek How do pyramidy. we know? Jak to víme? You will see. Uvidíte teď. So location, very important. Proto je lokace velice důležitá. During the excavation Během prací on the Sun Pyramid, we discovered a lot of quartz crystal jsme objevili mnoho krystalů křemíku na pyramidě slunce and white crystal. a také bílé krystaly. Crystal has the ability Krystal má schopnost, to amplify the energy aby mohla násobit energii and to transform a transformovat ji one form of the energy do jednoho toku energie through piezoelectrical effect skrz piezoefekt to another one. do dalšího toku energie. In our case, from electromagnetic V field našem případě z elektromagnetického pole to the ultrasound. do ultrazvuku. And we measure 28 kHz ultrasound on the pyramids A měřili jsme 28 kHz na pyramidě and in the tunnels. a také v tunelech. The next element for the Další pyramid, element číslo 10 volcanic lines. jsou vulkanické linie. What are they? Co to jsou zač? When you connect two volcanoes, Když spojíte dvě sopky, it's volcanic lines. je to vulkanická linie. But if you extend the line and if you have pyramid sitting there, A když je spojíte a prodloužíte a máte tam třeba pyramidy, then pyramid is sitting on the volcanic line. tak pyramida je na vulkanické linii. We have analyzed 75 megalithic sites Analyzovali jsme 75 megalitických oblastí
and pyramids a pyramid on 6 continents. na 6 kontinentech. They are all sitting on intersection of many volcanic A lines. všechny tyhle stavby sedí na křižovatce více než 2 tady těch vulkanických linií. Why is that important? Proč jsou tak důležité? Volcano, Sopka lava, má lávu iron, a železo, minerals, minerály, energy. energii. Everything was about the energy. Všechno je na základě energie. For example, Cholula Pyramid in Mexico, Například pyramida Cholula v the Mexiku, largest in Mexico, největší v Mexiku, is sitting on intersection of 18 volcanic lines. je postavena na křižovatce 18 vulkanických linií. Yes, good job. Gunung Padang, 17 volcanic lines. Gunung Padang v Indonésii má 17 linií. Machu Picchu, 16 volcanic lines. Machu Picchu má 16 linií. Bosnian Pyramids, 26 volcanic lines. Bosenská pyramida má dokonce 26 těchto linií. The next elements, ley lines. Dalším elementem jsou tzv. ley lines, Underground energy lines podzemní energetické linie of the cosmic origin. z kosmického původu. They run straight, Jdou přímo rovně east-west, z východu na západ, north-south, ze severu na jih diagonal. a diagonálně. This is the map of the Central Balkan region. Tohle je mapa centrální Bosny, Croatia, Balkan. balkánské. Croatia, Chorvatsko je zde, Serbia, Srbsko, Montenegro, Černá hora and the heart-shaped Bosnia. a tvarou srdce je Bosna. Yes. The red lines are ley lines. Červené linie jsou ty ley lines. Most of them Většina z nich are intersecting right here. se kříží právě zde. Let's expand. Když to přiblížíte, This is the capital city of Sarajevo, tady vidíte hlavní město Bosny but it Sarajevo, is off. které je kousek dál. And this is the town of Visoko, A tady je právě město ve Vysoku, the pyramid town, pyramidální město, where those energy lines intersect. kde se kříží tady ty ley lines. They built the Pyramid Valley. A jsou tam postavené pyramidy v bosenském So údolí. they've been amplifying many different energy lines. Aby multiplikovali, násobili všechny tady ty energie. They knew what was underground. Oni věděli, co je v podzemí. And element number 12, Element číslo 12, bioenergy fields. bioenergetické pole. Our late friend Dr. Harry Oldfield. Doktor Freddy, Harry Oldfield. Harry. bez překladu, Yes, Harry Oldfield. He invented the instrument vymyslel nástroj, to film for our eyes invisible bioenergy lines. aby znázornil pro naše oči neviditelné bioenergii. This is a natural hill in Bosnia, Tohle je přírodní kopec v Bosně. pointy. Vidíte vysoký? Pointy. Look at those energy Když se fields. podíváte na ty energetické They're all pole, horizontal. jsou horizontální. Blue, red, green, blue, rose. Modré, růžové, zelené, modré, růžové, Horizontal. horizontální. This is the town in Serbia. Tohle je město v Srbsku. All the lines and the fields are horizontal. Jsou linie také horizontální. Green, red, green, blue. Modrá, červená, modrá, zelená. This is Sedona in Arizona, Na US. Arizoně vidíte Sedonu v Americe. All the fields are horizontal. Také všechny pole jsou horizontální. Everywhere you look, horizontal energy fields. Vidíte, že jsou horizontální pole, Cities, města, mountains, hory, rivers, řeky, seas. moře. And this is the Bosnian Pyramid of the Sun.
A tohle je bosenská pyramida slunce. All the lines are vertical. Všechny linie už jsou vertikální. We cannot even have the horizontal lines like the all other world. Nemůžeme prostě mít všechny horizontálně, jak to mají všude jinde. Everything is upside down in Bosnia. Všechno v Bosně je vzhůru nohama. What's wrong with us? Co je špatně s námi? The year is 2015. Tenhle snímek je z roku 2015. Look how much red color. Podívejte na ty barvy. Energy. Všechno je energie. It's getting accumulated inside the pyramid. Akumuluje se uvnitř pyramidy. And this energy is going through the top. A ta energie jde skrz pyramidu nahoru. 2007. 2007. Bosnian Pyramid of the Sun. Bosenská pyramida slunce. Vertical energy Také má fields. vertikální energetické pole. Panoramic view of the town of Visoko. Panoramatický pohled na město Vysoko. Horizontal fields. Horizontální pole. You come to the Pyramid of the Sun and the Pyramid of Love. Se mění nad pyramidou lásky a slunce. Vertical. Tam už jsou vertikální. So obviously, pyramids have something to do with the energy. Vidíte, že pyramidy mají něco společného s energií. Archaeologists, historians Historiologové have no clue about this. vůbec o tomhle nic neví. They are looking for the primitive stone tools Dívají se na struktury primitivními nástroji and pieces of ceramics, a kousky keramiky. trying to explain monumental buildings like Egyptian pyramids. A snaží se vysvětlit vznik obrovských staveb jako egyptské pyramidy. It's impossible. To je přece nemožné. You need to have interdisciplinary scientific approach. Musíte přece mít přehled ze všech tady těchto disciplín. I brought this instrument to Egypt. Když jsem tenhle instrument vzal do Egypta, This is Khafre or Khafren pyramid. toto je Kefrenova pyramida. v Egyptě. Horizontal fields on Horizontální side. pole na stranách You come to the pyramid. se mění právě do vertikálních. So I coined a new term. A new word, a new term. Jo, Active pyramids. můžeme zde nazvat novým prvkem aktivní pyramida. Energetically active. Energeticky aktivní. Or alive. Nebo také živá. So, we need a new definition of the pyramids. Proto potřebujeme novou definici pyramid. Let's forget the bedtime stories Zapomeňme na ty staré špatné časy. about Egyptian pyramids being the tombs Jakože pyramidy egyptské byly hrobky for the pharaohs, kings and princesses. pro faraony a princezny. We need science. Potřebujeme vědu. And science says A věda říká, pyramids are energy amplifiers. pyramidy jsou energetické zesilovače. Or shortly, pyramids are energy machines. Nebo také zkráceně pyramidy jsou energetické stroje. Every truth in our life is very simple, Všechno v našem životě je jednoduché, but it's a long way ale je to dlouhá pravda. to get to this Tu pravdu simplicity. dostat až sem. How old are the Bosnian A pyramids? jak staré jsou bosenské pyramidy? They are covered by soil, Jsou pokryté hlínou, in average 1 meter. v průměru asi 1 metr. On the top, 40 centimeters, Na vrcholku kolem 40 cm at the bottom, 3 meters. a u základny kolem 3 metrů. The science that investigates the soil Když vědci investigovali právě tu vegetaci, tu is hlínu, called pedology. jmenuje se to pedologie, Bosnian Institute for Pedology Bosenský institut téhle vědy analyzed the samples from the Sun and the Moon pyramid. analyzovalo vzorky z pyramidy Měsíce a And Slunce their conclusion, a jejich závěr, tvrzení, the soil is between 12 and 15,000 years old. je, že hlína je stará 12 až 15 tisíc let. But the structure below is much older. Ale struktury pod ní musí být mnohem starší. If we could find organic material Kdybychom mohli nalézt organický materiál between those concrete blocks,
mezi betonovými blokama. we could get the precise age of the pyramid. Mohli bychom mít přesnější dataci pyramid. And that's exactly what happened. A to je přesně to, co se stalo. Our archaeological manager from New Zealand, Náš manažer archeologie z Nového Zélandu, Tim Moon, with the volunteers, s dobrovolníkama, this one is from Canada, tenhle třeba z Kanady, discovered below the first row blocks, objevil pod první vrstvou betonových bloků above the second row, a hned nad druhou řadou, like in a sandwich, něco jako v sendviči, 2 pieces of organic material, 2 kousky organického materiálu, fossilized leaves. fosilněný list. You can date A organic tohle se material. může datovat. How did they get there? Jak to dělají? Somebody was pouring first layer of concrete blocks, Tak se to mohlo stát, že když někdo udělal první vrstvu betonu, then second, pak druhou, then third, třetí, then the wind was blowing, bringing those leaves, když foukl větr, tak tenhle list přiletěl and they placed the final row of blocks. a právě ho přikryli tou poslední řadou bloků. So those leaves can tell us the date Tak tenhle list nám může říct dataci, when they built the kdy byly pyramids. postavené pyramidy. So we did radial carbon dating, Udělali jsme radiouhlíkovou dataci and the age is a 29,200 years, datace je 29 200 let plus minus 400 years. plus minus 400. This is radiocarbon date. Je to radiokarbonová datace. In order to get calibrated date Kdybychom chtěli kalibrovanou dataci or calendar age, nebo kalendářní rok, we add about 14%. přidáme ještě dalších zhruba 14%. So the real age of the Bosnian Pyramid of the Sun Takže přesnější čas bosenské pyramidy slunce is 33,600 years, 33 600 let, making it the oldest pyramid on the planet. což tvoří nejstarší pyramidu na planetě. So what we're going to do now? Co teda uděláme teď? The first pyramids in Europe, První pyramida v Evropě, the biggest on the planet, největší na světě, best quality concrete on the planet, nejlepší, nejkvalitnější beton na planetě, the most precise orientation on the planet, nejlepší orientace na planetě and now the oldest pyramids on a the planet. také nejstarší. And everything is measurable. A všechno je měřitelné. You can measure, Můžete to měřit, you can scientifically prove. můžete to vědecky prokázat. So now we need to change all the history books Nyní tedy musíme změnit všechny historické knihy in Bosnia, v Bosně, but also Croatia ale také v Chorvatsku, and Austria Rakousku, and Czech Republic České republice, and France Francii, and UK v Anglii, and US. v Americe. Imagine how much paper we would need to print all those books. Představte si, kolik mnoho papíru by jsme spotřebovali, aby jsme vytiskli tyhle knihy. So this discovery is not eco-friendly. Tenhle nález teda není ekologicky prospěšný. So what did elites decide? Co tedy vědci se rozhodnou? They decided not to recognize this discovery Rozhodnou se, že to nerozpoznají, nechají to zakryté. because of the ecological reason. A jenom díky té ekologii And probably because of the climate change. a také pravděpodobně na základě toho, že se to změní I think celé. it has something to do with it. Možná to má i tohle spojené. It's very popular nowadays. Je to teďka populární. PhDs are not good anymore. PhD už není potřebné. Professorships also. Profesorské taky ne, They've been teaching our kids wrong. protože nás učili špatně. And this change is coming from one little country.
A tahle změna přišla z jedné malé země, and one little independent non-profit foundation, z jedné malé neziskové organizace and one little man. a jednoho mladého i malého muže. Who controls the history? Kdo může změnit historii? Not small countries, Ne malé země. elites. Elity. They control the history, Oni they control the kontrolují present, historii a současnost and they want to control our future. a chcou také kontrolovat naši budoucnost. What is the real purpose of pyramids? Co je důvod všech pyramid? Archaeologists cannot help us. Archeologové nám nemůžou pomoct. We needed the real scientists, Potřebujeme odporné vědce, opravdové. people with instruments, Lidé s nástroji, physicists, fyziologové, fyziky, electrical engineers, elektrické inženýry, sound engineers, zvukové inženýry, telecommunication engineers, telekomunikační inženýry, medical doctors, také doktory, people who can measure, lidé, kteří můžou měřit. and that way they can prove. A v téhle by tam to mohli potvrdit. Engineering team from Croatia Tým inženýrů z Chorvatska brought their equipment, si vzali své nástroje, Gauss meter, Gauss-metr, EM meter, EMF, oscilloscope, spectrometer, spektrometr and they measured the energy beam a měřili energetický on the paprsek top of the Bosnian pyramid of the sun na vrcholku pyramidy slunce, and the moon měsíce, and the dragon také draka, and the love pyramid pyramidy and the lásky tumulus in this a také tumulusu. of 28 kilohertz frequency. Všude 28 kHz frekvence. Natural hills, nothing. Přírodní kopce nemají nic. Team from Serbia, Jeden tým ze Srbska, led by engineer Marjanovic, inženýr Marjanovič byl vedoucí, brought their own equipment. si donesli taky své vybavení And they confirmed the same frequency stejnou frekvenci, of 28 kilohertz 28 kHz on the top of the Bosnian pyramid of the sun. na vrcholku pyramidy slunce. Sound engineer Zvukový inženýr Heikki Savolainen Heikki from Savolainen Finland. z Finska. Anthropologist Professor De Bertolis. Antropolog profesor De Bertolis from Italy. z Itálie De Bertolis They all confirmed the same frequency. potvrdili také stejnou frekvenci. So, when in science you have 5 teams Když ve vědě máte 5 týmů, who come at 5 different times když došli po každé v jiný čas and bring their own equipment, a donesli své vybavení but they all got the same results, a všichni měli stejné výsledky, it is called the international scientific nazývá se to mezinárodní confirmation vědecké potvrzení of the phenomenon. tohohle jevu. Which phenomenon? Kterého jevu? This one right here. Tohohle. Energy Vidíte? beam going through the sun pyramid, Energetický paprsek vycházející z pyramidy slunce, which is 28 kilohertz frequency, který má 28 kHz, electrical in nature, elektrický, period. přírodní, elektrický povahy, 4 meters radius, má průměr 4 metry and then it expands to 20 meters, a roztahuje se až do 20 metrů. coming back to 4, Pak se zase strkává 20, do 4, 20 4. a tak dále. It's continuous Je stálý, because we measure it in the spring protože jsme ho měřili na and jaře, the summer během and the léta, fall podzimu and the winter. a zimy. In science, this phenomenon is called scalar waves. Tenhle fenomén se nazývá skalární vlny. We measured the strength of the signal. Měřili jsme sílu tohohle signálu On the top of the pyramid,
na vrcholku pyramidy slunce, on the ground. na zemi, 3 meters higher, 3 metry vysoko, ground 28 kilohertz frequency, u země to mělo 28 kHz 1.9 frekvenci a 1,9 voltage. voltů, 3 meters higher, the same frequency, 3 metry vysoko, but 2 times stronger signal. tak to mělo stejnou frekvenci, ale We measured 6 meters, volty už byly even silnější. more stronger. A když jdete dál do výšky, tak je tam silnější. What would you expect is that as you move away, Co byste očekávali, že když jdete dál a dál, signal should be getting weaker. by signál právě měl být slabší. You have the source of energy inside the Když pyramid, máte zdroj energie v pyramidě, you move away, když jdete dál, it should be getting weaker and weaker and weaker. tak by měl být právě slabší a slabší. But since everything is upside down in V té Bosnia, doby, co všechno je v Bosně obrácené, our energy beam is getting stronger, and náš stronger, energetický and stronger. paprsek se stává právě silnějším a silnějším. Scalar waves. Skalární vlny. Our genius mind of Nikola Tesla, Náš genius Nikola Tesla, our Slavic. Slovan. Slavic, yes. What are the Slavic nations? What are the Slavic people? Slovani. Yes. We are all Slovani. Slovenia, Slovenci, Croatia, Chorvati, Bosnia, Bosnia, Serbia, Srbi, Macedonia, Makedonie, Montenegro, Černá Hora, yes. Bulgaria, Bulharsko, Czech, Česko, Slovakia, Slovensko. how about Moravia, A co Morava? Belarus, Bělorusko, Ukraine, Ukrajina, Russia, Rusko, Slavic people. Slovani. Very smart, Velice chytří, intelligent. inteligentní. And the West? He said it's forbidden to say this. Conspiracy theory. But we are Conspiracy Slavic theory. people. I understand 60% of Thomas speaking Czech. But Bulgarian, I understand 80%. Mě rozumí, jako mě Tomáši rozumí 60%, když mluvím česky, a Bulhářům rozumí 80%. Slovenia, Croatia, 100%. Slovincům a Chorvatům 100%. Russia, maybe 50%. Rusku možná 50%. Poland, 50%. Poland, Polsko také 50%. 2000 years ago, 2000 let dozadu we were one nation, byli jsme jeden národ, one people, jeden člověk and one language. a jeden jazyk. We move, different countries, different languages. Přestěhovali jsme se na různé místa a různé jazyky jsme našli. 300 million Slavic people. 300 million Slavic people. 300 milionů slovanských jazyků, nebo lidí vlastně. People, ljudi. Yes, you understand Czech. Imagine that we talk in one voice. Představte si, že všichni mluvíme stejným zvukem, jazykem. We would be the power number one Byli bychom in the world. nejsilnější na světě. Instead, Ale we've been fighting each other. místo toho bojujeme proti sobě. Wars. Války. Now, Russia and Ukraine. Nyní Rusko a Ukrajina. Yesterday, Croatia, Bosnia, Serbia. Včera Chorvatsko, Bosna, Srbsko. Day before yesterday, Bulgaria and Serbia. Předevčírem Bulharsko, All Srbsko. the time. Pořád dokola. And we fight, when we are Bojujeme, separated, rozdělujeme se we are weak. a jsme slabší. And others can rule us. A ostatní nás můžou ovládnout And can take our resources. a vzít naše zdroje. And that's what they've been doing thousands of years. A to je to, co se děje už tisíce let. And they write our history. A píše se tím i naše historie. You go to the National Museum in Prague. Když jdete do Národního muzea v Praze, Beautiful, reconstructed. rekonstruované, Mineral collection, the best in the world. sbírka minerálů nejlepší na světě, Paleontology, excellent. paleontologie excelentní, Middle Age, excellent. středověk také excelentní. So Czech
started in the 9th century. A Česko začalo v 9. století. Sorry, 6th century. Pardon, v 6. století. Slavic. Slovaní. What was before the 6th century? A co bylo teda před tímhle Nobody stoletím? lived here? Nikdo tady nebydlel? I don't think so. Nemyslím si. People were here. Lidé tady byli. Berlin Congress, 1878. Kongres v Berlin. Berlíně v 70. They said Slavic people are barbaric people. Slovani, tam byl vlastně závěr, že Slovani jsou barbaři. Yes. But this is not our topic. Ale tohle není naše I could téma. talk about this a lot. Můžu ale o tom mluvit spoustu. Divide and rule. Rozdělit a ovládnout. That's what they've been doing to us. To, co dělají nám. 4 times more Slavic people than Germans. 4krát více Slovanů než Němců. 5 times more Slavic people than British. 5krát více Slovanů než Britů. 6 times more than French people. 6krát více než Francouzů. But who ruled the world? They are. Ale kdo vládá svět? Oni. Let's go back to Nikola Tesla. Tak vraťme se tady k Teslovi. He had a noble goal. Dostal Nobelovu cenu. Byl jsem ztracen v překladu. Jeho cíle byly znešené. To provide the world with clean energy. Dokázal ukázat To světu provide, to čistou, offer. nabízel čistou energii, Unlimited energy. neomezenou energii And free energy. a také volnou energii. The guy who invested in his patents Člověk, který analyzoval jeho patenty, was called J.P. Morgan, byl pán J.P. Morgan, a billionaire. bilionér, financoval ho. Tesla did experiments Tesla udělal experiment, in which he proved ve kterém dokázal, that he can transport že může transportovat unlimited quantities of energy. neomezené množství energie. And he was writing thousands of horsepowers A napsal tisíce koňských sil between 2 planets, mezi dvěma místy, regardless of their distance, nezávisle na jejich vzdálenosti, for free. zadarmo. But J.P. Morgan said, how I'm going to make money if it is free? Ale pan Morgan řekl, a jak na tom vydělám peníze, když je to zadarmo. They don't care about human needs. Protože se nezajímal o lidé jako takové, They care about the profit. ale zajímal se o zisk. So instead of free and clean energy, Místo čisté a volné energie, what do we have? co máme teď? Coal, thermal power plants, dirty energy. Termální, uhlí a špinavou energii. Oil and gas, Také ropu, limited omezenou and contaminated. a kontaminovanou. Nuclear energy. Nukleární energii, Look, from Chernobyl třeba z to Černobylu Fukushima, až do Fukushimy, contaminate the whole world. skontaminovali celý svět. So, we have contaminated energy, Máme tedy kontaminovanou energii, limited omezenou and very expensive. a také drahou. Little elite on the top, 3,000 super billionaires Trochu nad tímhle je 3000 superbilionářů and 8 billion ordinary people. a 8 bilionů normálních lidí. Miliard. Milliard. And we pay for them to be rich. A my jim všechno platíme. Tesla built famous Wardenclyffe Tower in the state of New York. Tesla postavil známou Wardenclyffovou věž ve státě New York. He was transporting energy, information, Mohla přenášet energii, informaci using 28 kilohertz frequency.
použil na to frekvenci právě 28 The kHz. same frequency we measure on top of the Bosnian Je pyramids. to stejná frekvence, kterou jsme naměřili na pyramidě Slunce. Bless you. This is the best frequency for the information transportation. Tohle je nejlepší frekvence na transformaci a transportaci. Přenos. Yes. It's not only the Bosnian pyramids that's active pyramids. A víme, že to není pouze jediná aktivní pyramida, This is Kukulkan pyramid. protože tohle je Kukulkan. Kukulkan In pyramida Chichen Itza in Mexico. v Mexiku. The tourists from El Salvador Turisté z El Salvadoru was filming se his two daughters fotili se tyhle dvě dcery just before the storm. před bouřkou těsně. And he filmed energy being going through the top of the pyramid. A vidíte, že nafotil energetický paprsek z pyramidy. The moon pyramid, Pyramida měsíce energy being. má také paprsek. They don't teach us about them in schools. Tohle nás ve školách neučili. They hide those information. Skrývají tuhle informaci. So, the first purpose of the pyramid energy První důvod pyramid is the communication device je komunikační zařízení between the star systems. mezi planetárním systémem. Where is this energy being directed? Kam je tenhle energetický paprsek směřován? We have measured that. Směřili jsme to. In the morning, it's a little bit to the east. Ráno je trochu na východ, The noontime, south. kolem oběda na jih, Afternoon, southwest. odpoledne jihozápad Evening, west. a večer západ. And this is how our sun moves. A to je přesně to, jak se pohybuje naše slunce. Does it mean that pyramids somehow communicate with the sun? Je to tím, že naše pyramida komunikuje se sluncem And through the sun, as the cosmic gate, a skrz slunce do kosmických bran with other solar s systems dalším solárním systémem and other galaxies. a s dalšími galaxiemi. The communication is always two-way communication. A komunikace je vždycky dvoustranná. The pyramids are transmitters, Pyramidy jsou přenašeči, but at the same time, they are antennas. ale také jsou přijímačem ve They stejném čase, receive the information. protože přijímají signál. It is possible that they are part of the cosmic internet. Je možné, že jsou součástí kosmického internetu. Copyright. Copyright. Let's go to the Bosnian underground. Pojďme do podzemí bosenských pyramid. Not political underground, which is very developed, Ne do politického podzemí, což je But velice archaeological. rozšířené, ale archeologického. This is how the Ramne tunnels look like today. Toto je fotka, jak rávné tunely vypadají dnes. The tunnels were completely closed, filled with the filler material. Víte, že je to úplně zasypané materiálem, Which we removed který jsme my vyčistili and then placed the wooden support a dali jsme tady podpěry dřevěné for the safety reasons. pro bezpečnostní účely. How many of you visited the Ramne tunnels? Kolik z vás navštívilo tunely Ravné? I need to document this. Potřebuji to natočit. Half of you. Polovička. Now I will ask how many did not visit. Tak teďka, kdo nenavštívil tunely? Okay. Thank you very much for both. So, we have cleared 2.6 kilometers of these tunnels. Vyčistili jsme 2,6 km tunelů. A lot of side tunnels, Mnoho bočních tunelů but they are filled with this filler material. jsou stále zasypané. Little bit different color. Mají rozdílnou barvu.
and closed with the dry walls. A zakončené s takzvanou suchou zdí. Supposing, yeah. Another one. Další a další. We are discovering the big blocks. Nalezli jsme zde obrovský blok keramický. This is the biggest one that we discovered. Je to ten největší, co jsme nalezli. 8 tons. Váží 8 tun. Block K2. Jmenuje se K2. Sitting on this support. Je posazen na téhle podpěře. Meaning somebody put it there on the top. Znamená to, že ho tam někdo posadil. We took samples, Vzali jsme vzorek, analyzed them at the Institute for the Atomic Physics. a analyzovali jsme ho na institutu atomové fyziky. They applied to very sophisticated analysis. Dali nám 2 sofistikované analýzy. Röntgen diffraction analysis Rentgenová diffrakce and phase a analysis. tvarová analýza. And they concluded this was definitely artificial ceramic material. A závěrem je, že je to uměle vytvořený keramický materiál. And then we used a georadar A použili jsme georadar, to see what's inside. aby jsme zjistili, co je uvnitř megalitu. We have 3 pieces of minerals. A máme tam 3 kousky minerálů, Quartz crystal krystal křemíku, that amplifies the energy. který dokáže amplifikovat, násobit energii, přeměnit. This is the place A to je to místo, where you sit down kde si sednete and open your hands. a roztáhnete ruky You can feel the energy flowing through your fingers a můžete cítit tok energie skrz vaše prsty, and through your body. také skrz vaše tělo. Feeling the energy. Cítíte energii. This is not the physical A sense. tohle není fyzika. We have 5 physical senses. Protože máme 5 fyzických jevů. We can Smyslu. hear Můžeme slyšet from 20 Hz to 20 kHz. od 20 Hz do 20 kHz. It is called sound. Říká se tomu zvuk. As we are getting older, Ale když stárneme, like 2 of us, jako my dva, we hear 19 kHz, slyšíme čím dál 18, 19, 17, 18, 17. and when we live in marriage for 20 A years, když jsme ženatí 20 let, we don't hear our wives at all. neslyšíme naše ženy už vůbec. Above 20 kHz is called ultrasound. Zvuk nad 20 kHz se jmenuje ultrazvuk. We don't hear it, but we can measure it. Neslyšíme ho, ale můžeme ho změřit. 30 Hz, 50 kHz, 30 kHz, megahertz we don't hear. megahertz, Gigahertz, we don't gigahertz, Everything below 20 Hz we don't hear. Všechno pod 20 Hz neslyšíme. It's called infrasound. Jmenuje se to infrazvuk. We hear little bit. Malinko slyšíme. We see very little. A vidíme také pouze málo. We see only 7 colors. Vidíme pouze 7 barev. It is 0.0001%. Je to 0, Of the visible spectrum. 7% z toho celého spektra. Only 7 colors. Pouze 7 barev. We now know today the flags. LGBTIQ plus colors. To prej nemám překládat. I had a cat, Mám kočku and sometimes he was looking above my head, about half a meter higher. někdy se dívala nade mě, asi metr nebo půl metru. And he was focusing his eyes. Nebo spíš to byl kocour, který se I tam look. pořád zaměřoval. I see nothing. Když jsem se podíval na sebe, nic jsem neviděl. And then he starts moving his head. A pak se začal hýbat hlavou I look, I see nothing. a taky jsem nic neviděl. Cats can see a little Kočky bit more. můžou vidět trochu více. Maybe he could see the ghosts. Maybe. Možná mohli vidět duchy.
spiritual entities, nějaké spirituální jevy, extraterrestrials. Who extra, knows? Extraterrestrials, ETs, Jiří, half Jiří. pozemské jevy. We don't know. Imagine that we can see a little bit more, Představte si, že vidíte o něco víc that we can smell a little bit more, a můžete cítit o něco that we víc. can taste. A také můžete cítit. Our world would look differently. Celý svět by vypadal jinak. We have 5 physical senses, Máme 5 smyslů but we have 30 spiritual a senses. také 30 spirituálních smyslů. We have abilities, but we don't develop them. Máme schopnosti, které nerozšiřujeme, They don't teach us. nerozvíjíme. There is a difference between spirituality and religion. Je tady rozdíl mezi tím spirituálem a náboženstvím. Religion is one thing. Náboženství je jedna věc, Faith is another thing. víra je další věc. Spirituality, for me, Ale spirituálnost pro mě is development of spiritual senses. je rozšířování spirituálních smyslů. So we can experience the world beyond the physical reality. Můžeme se vlastně rozšířit mimo fyzickou realitu. Feeling the energy is the spiritual sense. Když cítíte energii, je to spirituální jev. Seeing our bioenergy field, Můžete vidět naše bioenergetické auric pole, field, auru. is the spiritual sense. Je to taky spirituální jev. Seeing the chakras, Můžete vidět čakry, spiritual sense. také spirituální. Seeing different colors in our energy fields, Můžete vidět různé barvy ve našem spiritual poli, sense. také je to tenhle spirituální jev. Exchanging thoughts, Výměna myšlenek, telepathy, telepatie, is a spiritual je sense. to všechno spirituální věc. Moving the objects with the power of our mind, Můžete posunout objekt pomocí mysli, telekinesis, je to telekinese, is a spiritual také sense. spirituální. Moving through space and the time, Pohybovat se skrze čas a prostor, teleportation, teleportace, is a spiritual je to také sense. spiritualita. Imagine that we can move through Představte time. si, že můžete takhle cestovat. Instead of teaching in the schools, Místo toho, abyste byli ve škole a učili se. Napoleon conquered Egypt in 1799. A Napoleonovi třeba 1779. 1799. How about our soul simply goes to 1799? Co by to bylo třeba, kdyby naše duše mohla do tohohle data To odcestovat? Egypt and Nebo see do if Egypta. Napoleon was there. Jestli fakt ten Napoleon tam byl. If he went to the Cheops Jestli pyramid. tam šel do té pyramidy. If he spent a night there. Jestli tam přenocoval. And if he came back in the morning terrified. A jestli se přeměnil to ráno. A změnil If se. we could see all of that, Jestli bychom tohle všechno mohli vidět, we would realize bychom si uvědomili, that our physical body is for one use. že fyzické tělo je na jedno It's použití, mortal. je smrtelné, But our soul ale naše duše is forever. je navždy. There is no need for the fear of death. Nemusíte se bát smrti. No need to fear from the politicians. Nemusíte se bát politiků. No need of fear of losing the job. Nemusíte se bát ztráty práce. Or losing the loved ones. Nebo ztrátu milovaných. Without the fear, we become free. Beze strachu se stáváme volným. Imagine that we are all free here. Představte si, že jste všichni volní. We wouldn't care who's Nebáníte the se president. o současnosti. They wouldn't have power over us. Nikdo by neměl nad námi kontrolu. So, the pyramid energy Tak pyramidální energie develop our spiritual sense. rozšiřuje naše spirituální smysly. People who has some of those powers
lidé, kteří mají tyhle nástroje nebo schopnosti, you know, bioenergy, třeba bioenergie, they say that říkají, inside the tunnels, že uvnitř tunelů their powers are 20 times stronger. je síla 20krát vyšší. This is our block K1, Tohle je blok K1, which we scanned. který jsme také oskenovali. A lot of red color. Vidíte mnoho červené barvy, Low frequency nízká frekvence, going through our body, která jde skrz naše tělo, affecting our blood circulation. která ovlivňuje krevní tok, Our blood flows better zlepšuje ho to all alveoles, Do plicních alveolů. plicní, alveoli, alveoli, alveony v plicích. alveoli. Result, we are healthier. Výsledek, jsme zdraví. So now we are coming to another aspect of the pyramid energy. A teďka jdeme k dalšímu aspektu energie pyramid. This girl from Slovakia, Tahle holka ze Slovenska, Veronica, Veronika, she had a problem with the low lung capacity. měla problém s malým obsahem plic. She was using only 47%. Používala pouze 47% kapacity svých She plic. was breathing on the surface only. Dýchala pouze na povrchu. She could not walk the stairs. Nemohla ani víc schody. 3 years of therapies. 3 roky terapie, Nothing was helping her. nic nepomáhalo. She came to Bosnian pyramids, Přišla do bosenské pyramidy, going to the tunnels, do tunelu, 1 hour in the morning, jednou ráno, 1 hour in the evening, 1 hodinu i odpoledne, 10 days. 10 dní Went back, a přišla she zpátky, got measured, změřila se now she was using 84%. a nyní používá už 84%. She came back in September Když se vrátila teďka and v she was říjnu volunteering with us, a dělala s námi dobrovolnickou práci, pushing the wheelbarrows. dokonce tahala kolečka, Before it was unthinkable. ale předtím to bylo nemyslitelné. Now she's normal. Dneska je normální. Jirka or Jiří here. Jirka nebo Jiří tady, zde, One time he brought 6 people jednou přinesla 6 lidí with a nurse. se sestřičkou And they were measuring blood pressure, sugar in the blood, a měřili cukr v krvi a krevní tlak. 45 minutes in the tunnels, sugar drops 4-5 points. Po 45 minutách v tunelech se One cukr v krvi one snížil. person was diabetic. Jeden člověk byl z toho diabetik. Dropped the sugar from 20 or 22 Vidíte, že klesla Four, hodnota five. z 24 až na asi 7. normal, Normální. risky level, Tohle už je úroveň risku. diabetes, A nahoře je to diabet. normal. A po návštěvě v tunelu normální. This girl from Turkey Tahle paní z Turecka used to have very high blood pressure, měla vysoký krevní tlak. reaching 220 over 135. Měla 220 na 135. Can you imagine the migraines? Můžete si představit ty migrény. The women can imagine. Ta paní nemohla. The man Teda cannot. mohla. Muži nemohli. Women come to the bedroom, she said, I have a headache. Když došla do ložnice, tak řekla, že má migrénu. And the man said, I knew it. A muž řekl, já jsem to věděl. She's been coming to Bosnia, Navštěvovala Bosnu, to the tunnels, tunely, twice a year. 2krát ročně. The blood pressure never goes higher, Krevní tlak se snížil never goes higher than 140 over 90. a nešel nikdy více než 140 na 90. Twice a year to the tunnels, Pouze 2krát ročně, every year. každý rok. We call that tourism. Nazýváme to turismem. Auric field. A aura.
the machine to measure bioenergy field. Můžeme změřit bioenergetické We pole. have measured in the last 7 years Měřili jsme to už minulých 7 let. 5,200 people 5200 lidí. before the tunnels Před vstupem do tunelu and after the tunnel visit. a po vstupu z tunelu, výstupu. Now, this woman, she is Bosnian in Vienna, Austria. Tahle žena žije v Rakousku, ale je z Bosny. And being an immigrant, a lot of stress. Stala se imigrantka, měla mnoho stresu, That's why her auric field is discontinued. proto neměla uzavřenou auru, It's damaged. byla narušená, She worries all day long. takže se pořád o něco strachovala. Am I going to make enough money this month? Jestli udělá hodně peněz, vydělá, Am I going to pay the bills? jestli zaplatí všechny účty. Where is my 15-year-old daughter? Kde je moje 15letá dcera? Did she go to her friends or to boyfriends? Jestli šla za přítelem nebo přítelkyní. Where is my husband? He's 3 hours late. Kde je můj muž? Už má 3 hodiny zpoždění. The climate change. My cow is producing CO2. Něco se změnilo, kráva produkuje CO2 A lot of worries. a mnoho starostí. Her auric field. Proto měla narušenou auru She goes to the tunnels. a šla do tunelu. This was 14:28. 2:28 afternoon. And Tohle this is bylo 4 o'clock. odpoledne a tohle bylo ve 4 hodiny odpoledne. She came back. Look at the hour. Vrátila se a dívejte na tu auru. New person. Nová osoba. She doesn't care about the bills. Už se nestrachovala o účty, She doesn't care about the kids, o děti, about husband, o manžela about the climate change. a o změně klimatu. Chakras. Čakry. In Eastern traditions, Ve východních tradicích Tibet, Tibet, China, India, Čína, Indie they knew that we have physical body, věděli, že máme fyzické tělo, but we have also energetical body. ale že máme také energetické tělo. Energy flows in our body. Energie putuje naším tělem. And 7 major intersections A 7 hlavních křižovatek are called chakras. jsou právě nazývány čakry. They should be balanced A měly by být vyvážené and open. a otevřené. This person Tato osoba has very good balance. měla dobré vyvážení. Sometimes those chakras are here, there, Někdy there. jsou ty čakry You don't ještě see úplně mimo, So she has good balance. ale měla docela dobré, Just it could be a little bit more open. ale mohly by být více otevřené. She went to the tunnels, Šla do tunelu, came back, vrátila and look se at here. a vidíte, 4 times more open. byla 4krát se zvětšili, no, otevřeli. So the pyramid energy affects our energetical system. Je to primární efekt našeho energetického systému. Why? Proč? What we do, we measure. Co děláme je, že měříme. We live on the surface of the planet. Bydlíme na Zemi planety. A lot of cosmic radiations. Máme zde mnoho kosmické radiace. Some of them harmful. Některé jsou škodlivé. Our body cells fight those enemies. Buňky v těle s nima bojuje, We go to the tunnels, ale když jdete do tunelu, 40 meters below the ground. 40 metrů v podzemí, No harmful cosmic radiations. nenaleznete škodlivé kosmické radiace. Sometimes we walk the streets Někdy jdeme po ulici and the natural radioactivity coming from underground, a cítíte přírodní radioaktivitu z podzemí, hitting our bodies. která naráží na naše tělo. So now our body cells are fighting the enemies from above Tak nyní naše buňky bojují s kosmem and from below. a také z podzemí. 24 hours a 24 day. hodin denně. We used Geiger-Miller counters. Použili jsme Geigerův Geiger-Miller
meters. Metr gajglů. Nějaký stroj. Přístroj. No radioactivity A nenaměřil žádnou radioaktivitu in the tunnels. v tunelech. Mobile phones. Mobilní telefony. In Bosnia and Ukraine, V Bosně a na Ukrajině 3G, máme 3G, 2.4 gigahertz. 5,5 GHz. In the rest of the world, 4G, Zbytku světa už je 4G, 6 gigahertz. 6 GHz. In most of the Western Europe, Většině na západních zemích, v západních zemích, America, Amerika 5G, už je 5G. 38 gigahertz, 60 gigahertz. 3,8. Tomorrow, it will be 6G, 300 gigahertz. Zítra může být 6G, 300 GHz. No good. A to není dobré. These are radio waves. Tohle už jsou radiální vlny. They cause cancers. Můžou způsobovat rakovinu. When we take the mobile phone, Když vezmete telefonní přístroj put it on our ear k uchu and talk for 15 a minutes. mluvíte 15 minut, This is before we talk tohle je předtím, než mluvíme, and this is after 15 minutes. tohle je fotka po 15 minutách. Our hand is hot, Naše ruka je horká, our ear is ucho hot. je také teplé, 150,000 brain cells are burned, 150 000 mozkových buněk je zničeno, dead. mrtvých. Well, we can say it doesn't matter. I have 6 billion brain cells. Můžeme říct, no to nevadí, máme 6 miliard buněk. But if we talk 5 or 10 times on the phone today, it's 1 million. Když mluvíme každý den 5 až 10 krát, tak už je to And million tomorrow. milion a další milion And million zítra the afternoon. a tak dále. What is the result? A jaký bude výsledek? We start processing information slower. Začneme zprocesovávat informace pomalejíc. We become less and less intelligent, Budeme méně a méně inteligentní, mildly speaking. pomalé mluvící. In the tunnels, no signal for the mobile phones, V tunelech nemáme žádné signály, no bad electromagnetism. žádný špatný elektromagnetismus Wi-Fi, internet. nebo Wi-Fi, internet. The tree exposed to Wi-Fi, Strom, který je otočený k Wi-Fi without. a také bez. In the tunnels, no Wi-Fi signal. V tunelech není Wi-Fi signál. No enemies for our body. Nejsou tam žádní nepřátelé For the first time in our life. poprvé v našem životě. So, our body cells Takže naše buňky can start doing their job můžou začít dělat jejich práci. to fix the problems in our body. Opravit problémy v našem těle. Somebody has high blood pressure, Někdo, který má vysoký krevní tlak, somebody high sugar, má vysoký cukr v krvi, somebody pains, nějaké bolesti, somebody tumors, někdo s kašlem, somebody mental problems. s mentálníma problémy Regeneration process. se může regenerovat. Plus, we measure several good energies. A také jsme naměřili dalších několik dobrých energií. Extremely low frequency Extrémně nízká frekvence of 7.83 Hz. 7,8 Hz. In science, it is called the original Schumann resonance. Ve vědě se to nazývá originální Schumannova rezonance. Our planet, Naše until planeta 1990, do roku was 1990 resonating rezonovala at na 7.83. právě téhle frekvenci 7,8. We were born at 7.83. Narodili jsme se v téhle frekvenci. When we think, Když přemýšlíme, if somebody still thinks, jestli pořád ještě někdo přemýšlí, we generate 7.83 brainwaves. generujeme 7,8 mozkových vln.
As long as we are in balance with our planet, A do té doby, když budeme v balanci s naší planetou, we are fine. jsme v pořádku. But in the big cities, Ale ve velkých městech laptops, laptopy, projectors, projektory, computers, počítače, tablets, tablety, microwaves, mikrovlnky, TVs, televize, mobile phones, mobily, satellite dishes, satelity, American Project HARP. americký projekt HARP. A lot of bad electromagnetic field. Jsme obklopeni špatným elektromagnetickým polem. Big cities are contaminated. Velké města jsou kontaminované. Munich, 15 Hz. Mnichov má 15 Hz, New York City, 18 Hz. New York má 18, And our brainwaves still 7.83. ale naše mozkové vlny mají stále 7,8. We have disbalance, Máme tam disbalans, which causes the stress. který může způsobovat stres. And stress A stres is cause for 75% of our diseases. způsobuje 75% našich nemocí. It starts with high blood pressure Začíná to třeba vysokým krevním tlakem, and sugar cukrem v krvi, and cardiovascular. kardiovaskulárních poruch. You enter the tunnels, Vejdete do tunelu 7.8. a máte tam 7,8 frekvencí. You go back to the balance. Jste zpátky v balanci. The negative ions, Negativní ionty they are extra electrons jsou to extra elektrony in atoms or molecules. atomů nebo molekuly. They are free in the air, Jsou volně ve vzduchu, floating. lítající. There is a dust. Je tady prach. They connect with the dust. Spojí se s prachem, They become heavy. stěžknou, They drop to the floor. spadnou na zem. So they clean the atmosphere from the dust. Tak čistí atmosféru od prachu, They clean from the smoke. čistí nás od smogu, They clean from the pollen. od polucí nás také čistí. Pollen. Znečištění. Poluce, znečištění. Pollen, allergies in spring and summer. Pili. Peeling. Peeling. Pily. They clean from microbes. Čistí také od mikrobů. And microbes are A mikroby jsou viruses, virusy, bacteria, bakterie fungi, a houby. plesniv. Plesniv. Plísně. Did I say viruses? Yes. Ano. Translate. Řekl jsem virusy. Well, if corona is a virus, Když korona je virus, then it cleans from corona. může to čistit i koronu. It protects from corona. A chrání to před koronou. And we know that. A my to víme. We have seen that in the last 3 years. Viděli jsme to v posledních 3 letech. Man and husband. He comes to the tunnels, A she stays home. jedna paní přišla do tunelu a vrátila se zpátky s manželem. They both got corona. Oba dva měli koronu. She had very hard case. Ona měla velký průběh He had very mild a case. muž měl lehký průběh. So, when we combine those 8-9 elements, Když tohle všechno zkombinujeme, těch they 7 make elementů, the tunnels the safest place vytváří to tunely jako nejbezpečnější and místo the healthiest place on the planet. a nejzdravější místo na planetě. In our homes, Naše 10, domovy 20, 30, 50 můžete negative měřit ions 20 až 50 negativních iontů per cubic na centimeter. kubický centimetr. In this conference hall, V téhle konferenční místnosti, when you came at 5:30 p.m., když přijdete v 5:30, it was about 50 mohlo být negative ions. okolo 50. When I let you go home, A když přijdete domů, až Tonight. vás pustím dneska, about 2 in the morning, asi ve 2 ráno, it will be about 10. bude to pouze jenom 10. But when you go outside, A když půjdete ven, it's 100. může to být už 100. It's fresher.
je tam čerstvěji. On the mountains, Na horách 700. třeba 700, In the tunnels, v právě Bosnian, tunelech bosenských from 20 to 60,000 od 20 do 60 tisíc in the summer. v létě. In the winter, Během zimy last week we measured 267,000. minulý týden jsme měřili 260 tisíc jontů. Very high and very Vysoké healthy. číslo a velice zdravé. So, our conclusion. The second purpose of pyramid energy Druhým důvodem pyramid is to protect the health, je ochrana zdraví to regenerate the body. a nechat regenerovat tělo. And if we got lucky, A když budeme mít štěstí, to rejuvenate. umládnout. Když budeme štěstí. So, the other day, Další. this nice lady came to the tunnels, Když tahle žena přijde do tunelu, 94 years old. 94 let, She saw me vidí mě and she said, "Son, I heard that it is very healthy inside. a řekla, synu, já vím, že tohle je velice zdravé uvnitř. Will it help me?" Pomůžeš mi? I said, "Well, try." Tak to zkuste. So she went inside, Šla dovnitř. spent 1 hour, Strávila 1 hodinu and then she came back. a pak se vrátila. She was lucky. Remember, Pamatujte, we deal with archaeology. vždycky se bavíme o archeologii, We don't give guarantees. tohle nedáváme garanci. Water. Voda. We found 5 tunnels with the water Našli jsme 5 tunelů s vodou. and compare it to our city water. Může vás srovnali jsme to s naší vodou z města. Our city water does not have microbes Městská voda nemá mikroby, because it has been treated protože byla ošetřená by the chloride. chloridem. And chloride is a poison. A chlorid je jed. In some countries, they treat it with the fluoride. V některých zemích se čistí fluorem, United Kingdom, v Anglii, Republic of Ireland, Republika Jirska, Australia, New Zealand, Austrálie, Nový United Zéland, States, Amerika, Canada. Kanada. They say it's good for our teeth, Říkají, že je to dobré pro naše zuby, but our teeth are getting bad and worse. ale zdraví je horší. Until 50 years ago, Před 50 lety fluoride was used as the poison for the rats. fluorid byl používán jako jed pro krysy. We catch our city water in the mountains, in the springs. Můžeme zachytit naši vodu v horách jako prameny. It's going through metal pipes, A pak jde přes železné trubky, melting the metal. rozstaví se to železo In our kitchens, it comes through the plastic a pipes, přes naši kuchyni jde přes plastové trubky, melting the plastic, také s rozpouštěným plastem, which became cause number 1 for the cancers. což může způsobit důvod číslo 1 ke vzniku rakoviny. So, the water that we drink has chlorine, fluoride, Voda, kterou pijeme, má chlorid, fluor, traces of heavy metals, pozůstatky and plastics. železa a plastu. It's energetically dead. Je energeticky mrtvá. The water from the tunnel Rame, Voda z tunelu Ravne, no bacteria, no viruses, nemá žádné bakterie, nemá no fungi, virusy, 0, 0, 0. nejsou plísně, je tam 0. And this is the reference for the city water. A tady máte referenci městské vody. It's even better than the city water. Je lepší než městská voda. Why? Because of the negative ions.
Proč? Je to díky negativním ionům. If you have to drink the water, Když pijete tu vodu, and you have to to musíte, drink spring water. tak pijte vodu z potoku. Find somewhere clean Musíte spring si water. něco najít někde, Put it in the glass bottles. dejte ji do 10, 20 glasses. skleněné lahve Drink that. a pijte tuhle vodu. This is city water molecular structure in New York City. Toto je molekula městské vody z New Yorku. Dr. Masaru Emoto from Japan Masaru Emoto z Japonska got this water frozen nechal tuhle vodu zmrznout and made the photo through the electronic microscope. a udělal fotku elektronickým mikroskopem. No structure at all. Nemá žádnou strukturu. This is city water Toto je městská voda from the town of Visoko. z města Vysoko. But city water, treated, Městská voda, ošetřená, ugly structure. máš karedou strukturu. And this is the pyramid water structure. Toto je pyramidální voda, struktura. We sent it to Japan Poslali jsme ji do Japonska by plane. letadlem. Rentgen, X-rays, Sarajevo airport. Udělalo to rentgen, rentgenové paprsky na Frankfurt letišti. airport. Na dalším letišti to samé. Rentgen, Tokyo airport. Byly zase rentgeny v It's Tokiu. little damaged, Trochu narušila, but still, ale pořád its original structure má svoji originální is strukturu. hexagonal structure Má hexagonální strukturu. and beautiful crystal-like structure, Má hezké krystalky. energetically alive. Energeticky živá. It's a happy water. Je to šťastná voda. It vibrates high. Vibruje vysoko. We need a new science. A We need new science. Science about water. Potřebujeme novou vědu o vodě. a potřebujeme novou vědu o vodě. We are what we drink. My jsme to, co pijeme. If we drink energetically dead water, we vibrate low. Když pijeme energeticky vybitou vodu, jsme vybití We are what energeticky. we eat. Také to, co jíme. We are what we think. Také to, co myslíme. We are where we move. Jsme to, kam jdeme. They tell us, Říkají nám, stay in your home. zůstaň doma, Watch that magical box. dívej se na ten kouzelnou krabici That will tell you how many deaths a řekneme vám, kolik umřelo lidí. and how many fires A kolik požárů bylo, and how many wars a kolik válek, and how much is the inflation rate a kolik je míra inflace, and energy costs. a kolik stojí energie. Or A nebo you go outside, běžte ven, go to the nature, běžte do přírody, listen to the water, naslouchejte vodě, go to the cave. běžte do jeskyně. 1000 caves around. 1000 jeskyní je zde. 5 open for public. 5 jsou otevřené pro veřejnost. Tesla said, Tesla řekl, if you want to find the secret of the že universe, chcete najít tajemství univerzu, look at it through the energy, podívejte se na to skrz energii, frequency, frekvence and vibrations. a vibrace. My lecture tonight is about those aspects. Moje lekce dneska je o obou dvou. Not only about the digging. Nejenom o kopání. Purpose of pyramid energy. Důvodem energetické pyramidální energie Communication on long je distances. komunikace na dlouhou vzdálenost, Protection of the most precious thing in our life. ochrana od všech stresů v našem životě, Our health. naše zdraví, Improvement of the molecular structure of the water zlepšení molekulární struktury vody and food a jídla and immunity. a imunity. What is the key word today? Co je teda dnešní klíčové slovo? It's not a vaccine. Není to vakcína, It's immunity. je to imunita. Everybody's gonna get viruses and bacteria. Každý dostane virusy a bakterie, But then the question is immunity. ale je to otázka imunity. It improves auric field. Dokazuje se to again, please. It improves auric field. Aura. Důkazem je třeba ta aura, Chakras. čakry. Reduces the stress level.
Zmírňuje to úroveň stresu. raises the energy in the cells, Zvyšují se energie v buňkách. develop the spiritual senses, Rozvinout smysly senzitivní. everything is about the vibrations. Všechno je o vibracích. What is the purpose of our life? A co je důvodem našeho života? To obtain the material things, Získat hodně materiálních věcí, to grab vzít je, money, peníze, we will never have enough. nikdy nebudete mít dost. Or A nebo to live fulfilled life, naplněný život. to share. A sdílet. When we are jealous, Když závidíme, žárliví, we vibrate low. vibrujeme nízko. When we are violent, Když jsme násilní, we vibrate low. vibrujeme také nízko. But when we have love Ale když dáváme lásku for the whole world, celému světu, we vibrate high. vibrujeme vysoko. That's the purpose To je in důvod our life. našeho života. Most of what I just said Všechno, nebo většinu toho, co jsem řekl, is in this book which was published 5 days ago je v téhle knize, která vyšla před 5 dny in Czech v language. českém jazyce. There are few books left in the back. Stále tam zbyly nějaké knihy. 500 krona. 500 korun stojí. 500. Yes. I wasn't talking about all the attacks that we had Nemluvil jsem o všem, co nás potkalo in the last 18 years. v posledních 18 letech. Ministry of Culture, Minister kultury, archaeologists, archeologové, historians, historici, geologists, geologové, museums, muzea. and I don't care. O to se moc nestarám. They are low frequency. Mají nízké frekvence. But Ale no money from the government, nemáme peníze z vlády, no support, žádnou promotion, podporu, no permissions. žádné povolení, But still, this project has been growing bigger and bigger. ale stále se tenhle projekt stává větším a větším, We finance ourselves protože ho financujeme z našich zdrojů through the archaeological tourism. díky archeologickému turismu. We invite good intentional and open people Zveme tady všechny otevřené a dobromyslné lidi, to come and join us aby nás navštívili a spojili se as guests, jako as návštěvníky, volunteers, dobrovolníky, engineers, inženýry, measure, můžou měřit, as media. média. 2018 we attracted 40,000 V visitors. roce 2018 jsme měli 40 000 turistů 2019, 50,000. O rok později 50 000. 2020, 76,000. O rok později 76 000. How do you know? A jak tohle víte? We have that fiscal Protože jsme měli fiskální rok, receipts. účty We have to do that. od návštěvníků. 2021, 135,000. V roce 2021 135 000. Last year, more than 150,000. Minulý rok víc než 150 000. Sometimes people come 3, 4, 5 times during Někteří one season. jezdí třeba 3x, 4x za jednu sezónu. Energy in our place is different. Protože naše energie, naše místě je rozdílná. No discrimination. Nediskriminuje Everybody liked. a asi Everybody liked. každý ju má rád. Thank you. The volunteers come from June to September. Dobrovolníci přichází z června do října. In the last 13 years, Za posledních 13 let we had 3,750 volunteers jsme měli 3570 dobrovolníků from 64 z countries. 64 zemí. They come, they work 2 days, 3 days. Přišli, 2 months. pracovali 2-3 dny, We are někteří very 2 flexible. měsíce, jsme flexibilní. Helping us Pomáhali nám cleaning the sun pyramid, čistit pyramidu slunce, having good time. měli dobré časy And 8 years ago, a 8 let dozadu we purchased
100,000 square meters of land. Jsme koupili dalších 1000 metrů pozemku. It was swampy and muddy, Bylo to takové spíš bažinové místo. with the garbage everywhere. Všude byly odpadky. We cleared Vyčistili jsme to and transformed it a přetvořili jsme into one of the most beautiful to parks na jednom in Europe. z nejhezčích míst v Evropě. We don't charge the entrance. Neúčtujeme si vstup, We don't charge the parking. ani parkovné, We don't charge installations. ani instalace, We don't charge the concerts. ani koncerty, We don't charge the toilets. ani záchody. Last year, we had 160 schools from Bosnia here. Minulý rok jsme měli 1600 škol z Bosny. They play, Hráli si, they are a safe place, byli na they bezpečném spend all místě, day, strávili tam they celý visit den, the tunnels, navštívili tunely, they learn more stuff. naučili se víc věcí. They learn about our installations, Třeba o téhle instalaci, geopunctural circle, geopunktuární kruh, labyrinth of love, labyrint lásky, aura amplifier, z násobovač aury. concerts, Tohle jsou koncerty, festival, festivaly, sport. dokonce i sport. Last year we built Minulý rok jsme top postavili quality tennis kvalitní stadium, tenisové stadium, which hřiště, we opened in July. které se otevřelo v červenci. Best tennis players from Serbia, Slovenia, Nejlepší hráči ze Srbska, ze Slovinska, Croatia, Chorvatska, Bosnia, Bosny, thousands of people, tisíce lidí, 72 media. 72 médií. Never more media on one event in Bosnia. Nikdy nebylo více médií na jedné akci. And this time it was not about the war A teďka to nebylo ohledně války, or corruption nebo korupce, or politicians nebo politických who cannot agree on věcí. anything except for corruption. Všechno kromě korupce. It was about Ale tennis bylo to ohledně tenisu, and young people mladých lidí, and sport sportu, and communication. komunikaci. Novak Djokovic, Novak Djokovic, the best tennis player ever. nejlepší tenista vůbec, Our náš Slavic. Slovak. He's born in Serbia. Je narozený v Srbsku. I was born in Bosnia. Narodil jsem se v Bosně. Our sincere friendship Náš vztah si rok is very powerful message nám dává velkou to Balkan. zpětnou zprávu na Balkán. We started as the archaeological project, Začali jsme jako archeologický projekt, expanded to different scientific fields rozrůstli jsme se do různých dalších polí and energy aspect a energetických aspektů and spiritual a aspect spirituálních and healing aspect a také ozdravujících, and cultural aspect kulturních and festivals a festivaly, and concerts také and koncerty yoga a jogy and recreation a rekreace and book promotions a promoce knih. and tango festival Byl festival tanga, and salsa festival salsa, and také folklore folklorní, and nutrition. nutriční festival, výživný. In the last few years, they offer us Během transhumanism as our future. posledních pár let nám nabídli přes Transhumanism, transhumanismus, nevím, co to je, Pro naši budoucnost. where the technology will rule us kde naše technologie nás ovládá and control a us. kontroluje nás. We offer A my nabízíme different future. jinou budoucnost. Future Budoucnost in the harmony with the nature s harmonií s přírodou and harmony among us. a harmonií mezi námi. So we offer different My concepts nabízíme of future. jiný koncept budoucnosti. Thank you very much. Děkuji velice moc.
you bringing these people to Bosnia? Jiří, vezeš všechny lidi do Bosny? Jdeme do Bosny, jedeme příští týden. Máme 10 míst volných. Do Bosny ještě se jede příští týden a je tam 10 míst volných v autobuse. A pak jedeme za měsíc zase a za další měsíc a A pak zase, jo? víceméně jednou za měsíc.